Tak. Masičku, že je hotový, tak už je asi hotový. No, masičko. Takže umýju a dám to do toho. A dostat tam rohlíček. Nějaký dobroučkej. Najdi si tam. Ten sýrovej se mu. No. Tady. Na. Tady. Mám. Tak. Já mám rohlík. K tomu. Tak to měla trochu. Neměli dneska. Tak rohlíku všelakej měli, ale Tady mám. Tak. Jdem teda se najíst. Ještě předtím. Takže tam tu dubičku a nůž a jak maso, tak máš maso. Tak. No, tak. A jdem se tady teda najíst. Tak. Mám to teda tady. Masičko se tam nedělá. Pozdravku. Než oni přijdou, tak budeš doma. Budeš se hezky učit. A hlavně nebudeš házet. Ne. Protože to jsi mě teda včera docela zklamil. Jsem na kečku. Já jsem na to myslela, že to nemám pár. Mám, trošičku jsem tam dám chodím kečupu, ale chce, jo? No dej, anebo tam to ostej, jak chceš. A spíš na to hodím kečup. No, tak si dej kečup, já tak dej. Jsem nerazbil stůl z toho. Čekaj. Tak. Wow. Dobrý. Kečup. Otma. Kečup. Jemný. Rohlíček. To dobrý. Pecka. Dobrý.